Dobrý den, já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes budeme dělat úžasný dezert, se to jmenuje Panna Cotta. A Panna Cotta italsky znamená vařená šlehačka. Recept je velice jednoduchý, z toho vyjde úžasný recept. A hlavně nakonec taky budeme k tomu udělat takovou ovocní kuli, který k tomu přidá takovou lehkou chuť. Recept velice jednoduchý, chuť je bombastická, jdem to připravit. Ingredience pro ten náš recept velice jednoduchý. Budeme potřebovat šlehačka, 36% tuk, šlehačka, potom cukr a želatina. Želatina můžete buď koupit tyhle takový listy, anebo taky můžete pudr, ono se to prodává takový pudr, to znamená to taky, ale jdeme podle gramu, jo? To je jedno, co koupíte, ale podle gramu. A potom uděláme takovou infuze a to je, aby to dostalo takovou speciální chuť a dneska já to udělám s vanilkou. Můžete použít samozřejmě vanilla extract, ale já určitě doporučuji, abyste použili vanilkový lusek. Ta chuť je úplně někde jinde s tím, jo? To znamená, to vám doporučuji. Taky pro informace, kdo chce například jinou infuzi, tak můžete používat ty kafe, ty zrna, to taky dostane tím pádem chuť kafe místo vanila. Ale dneska budu dělat já vanila. A potom uděláme takovou ovocní kuli. Teď se prodávají za velice dobrý ceny jahody. Vypadají super červený tohle. Trochu cukr na to přidáme a trochu citron, jo, aby to dostalo dobrou chuť. A potom jako dekorace tady mám listy od medunka. Už mi to roste na zahradě, už to je. A tady mám jedlý květy. Jo, to taky je hezký. A potom tohle budeme prezentovat v takových formách. To znamená, buď tady mám z hliníku takové formy, akorát na tom nic není speciálního, ale to taky používám. Ale co je o moc zajímavější a prezentačně hezčí, jsou to silikonové formy. Já to neluju do takovéhle formy, ono to jsou jako bábovky, mini bábovky. A opravdu potom ta prezentace je velice hezká a to určitě taky doporučuji. A basically to je všechno. Recept je velice jednoduchý. První věc, já vezmu ta želatína, ty listy, dám to do studené vody a nechám to tak tam 2-3 minuty, aby to změklo. Mezitím já vezmu tu panna nebo ta šlehačka, dám to do hrnce s cukrem a budu to vařit, ale nesmí to vařit, jenom když bude pára z toho vylejzat, tak to už zastavím. A mezi tím já vezmu ten lusk, rozpůlím ho, vyndám ten vnitřek, přidám to do toho a budu dělat tu infuze. S luskem je to velice jednoduchý, já vezmu nůž a rozpůlím to v půli. A teď nožem já vyndám ten vnitřek toho lusku a přidám to do té šlehačky. Vidíte tady, jak ta pára už vylejzá? Tak to je ono, já už vypnu, plotnu a nechám to, aby ta infuze nastala, protože samozřejmě tam jsou ty lusky a z toho chceme dostat tu chuť. A nechám to tak, já nevím, 2-3 minuty a pak přidáme ty želatína do toho.
tady, když takhle se dívám do té šlehačky, tak tam je takový ty malinký černý puntíčky a to je přesně ono, to, co chci já vidět. Já chci vidět, že tam opravdu ta vanila je z lusku a to je velice kvalitní recept. Teď já naleju zase ta šlehačka zpátky do nějaký misky takhle, aby se mi z toho vylejvalo lehce a dám to do té silikonové formy. Teď, jak máme ta panna cotta v těch formách, tak máme dvě možnosti. Buď tohle dáme do lednice, necháme to tak, já nevím, 2-3 hodiny, čím víc, čím líp, a to je, aby ta želatina tam stvrdla, aby to drželo pohromadě. A nebo já to preferuju dávat do mražáku. Speciálně, když je to silikonová forma. Jo, když je to silikonová forma, dám to do mražáku, ono to tam svrdne a můžeme to tam nechat týden, 2 týdny. A potom máte někoho pozvaného, tak není problém. 2 hodiny dřív, než to servírujete, vyndáte to z mražáku, lehce z toho vyndáme z té silikonové formy a můžeme to prezentovat. Když je to nějaká forma, která je tvrdá, jako tohle, hliníková nebo ramekin, to je keramická nebo skleněná, tak to je lepší dávat do lednice. A teď budu připravovat to ovocný kulí. Tady mám ty jahody, já je vyčistím, dám je do misky, je rozmixuju, přidám to do hrnec, přidám cukr, trochu citronu a vařím to tak 2-3 minuty. Pak to vyndám, nechám vychladnout. Až budeme servírovat ta panna cotta, tak dáme to takhle nad tím. Ono to přidá k tomu krásnou barvu a taky krásná svěžá chuť. A teď já tohle vyndám z těch forem, to znamená, tady jsem udělal verze, co jsem dal do mražáku, tady je verze, co jsem dal do lednice a tady mám taky v lednici, ale je to tvrdý korpus, jo? To znamená, nejdřív a nejlehčí je samozřejmě to mražený, to znamená, já tady to takhle vyndám, dívejte se, jak to je lehký, drží to pohromadě, krásně to jde. Tak, jak je to flexibilní, to opravdu pomáhá strašně. Tak. A tady to je, dívejte se. To vypadá super. Pak ta verze, kde je to jenom z lednice, to znamená, se stužilo se to, ale potřebujeme to z toho vyndat, tak co pomáhá, je, když budete mít misku a v tím je teplá voda a já jenom namočím to, ze spoda, jo, nesmí do toho jít voda, ale jenom ze spoda. A to pomůže, aby jsme to vyndali z těch stěn té formy. Jo? To znamená, takhle trochu já budu dělat. Ale stejná myšlenka, jak je to silikonová forma, tak já to taky otočím a jak je to flexibilní, tak to z toho vyndám. Tak. Tady je ta druhá verze, trochu těžší, ale tak je to OK. Jo, tohle můžete servírovat i hned. A poslední je, když máte nějakou formu, která je keramická nebo skleněná, tak
To taky musíme dát do té vody. Taky můžeme si pomoct nožem to vyndat z těch stěn. Ještě dodám do té vody takhle. A teď všeobecně já to musím trochu z toho vyndat, budu klepat na to, tak já to neudělám na ten talíř, ale udělám to na dřevo tady. Pana Kota, podívejte se, jak to bylo jednoduché to připravit. Na tom nic není, pár minut jenom to uvaříme, pak to necháme dát do formy a do mražáku. Jo, je to lehčí v mražáku. Potom to vytáhneme, k tomu přidáme taková ta ovocná omáčka a hejte, to je tak úžasný dezert. Není to moc veliký, to znamená, nebudeme se cítit moc těžký potom, a po nějaká hezká večeře tohle krásně to cinkne. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na to video. Nezapomeňte to zkusit, mi napsat, jak vám to chutnalo. A já vás zase uvidím příští týden s novým videem. Naschledanou! Ochutnávka! Já se na to těším, protože ty barvy jsou absolutně bombastické. Ta bílá, ta červená. Tak zkusím tady dobrý kus, na to samozřejmě hodně ty omáčky, když to nazvu ta omáčka nebo ta sos. Takhle. Wow. Poezie, opravdu, to je úplně úžasný tam. No co, šlehačka, vanila tam je cítit a samozřejmě ty jahody, jo, to je úplně suprový. Velice lehký, jo, to, co sníte, a je to opravdu velice lehký. A ještě jeden kus a je to jeden kus. Oh. Tak. Vypadá to super.